V sobotu 6. března se na Kralupském zimním stadionu uskutečnil další mistrovský zápas první DZ ligy, ve kterém naši hokejisté hostili celek Olomouce. Naši hráči se poslední dobou velice zlepšili a tak není divu, že před půlkou utkání již vedli 3-1. Oporou pro ně byl brankář Chlap, který při zápase doslova čaroval. Ve 29. minutě zvýšil Hořčička na 4-1. Asistovali mu Macek s číslem 16 a Vasilev s číslem 73. Přestože se domácí v herním projevu lepšili, hosté ve 40. minutě snížili na 4-2. Střílel Okál s číslem 22. Asistovali mu Šíp s číslem 17 a Lipina s 21. V úvodu třetí třetiny využili domácí podruhé přesilovku a Havelka s číslem 23 zvýšil na 5-2. Asistovali mu Kala a Pilař. Ve 45. minutě nahrál Vasilev Hořčičkovi a ten zvýšil na 6-2. Domácí měli jasnou převahu, ale proti nim v bráně stál výborný Plšek. V 50. minutě při hře 4-4 skoroval domácí Bláha s číslem 21, kterému nahrál Částka se 24. Domácí další z přesilovky již nevyužili, ale v 56. minutě dává 8. gól opět Bláha s číslem 21. Tentokrát mu asistoval Vejvoda s číslem 96. Byla to Vejvodova ukázková akce, za kterou domácí sklidili potlesk, který je provázel až do konce utkání. Kaučuk Kralupy porazil HC Olomouc 8-2, po třetinách 2-1, 2-1 a 4-0. Domácí bodově dostihli hosty, oba celky měly 46 bodů, ale Kaučuk měl v tabulce horší skóre. V sobotu 13. března naši hokejisté sehráli zápas s brněnskou Kometou. Celku Komety hrozí baráž a tak se brněnští snažili seč mohli. Po druhé třetině už ale naši vedli 5-2. Ve třetí třetině měl Kaučuk převahu, ale hrál nepřesně. Ve 46. minutě využili hosté chybu domácích a brněnský Huntinger s číslem 20 po přihrávce Točíka snížil vedení našich na 5-3. V 52. minutě při naší přesilovce po přihrávce Ruchaře a Vasileva skóroval domácí Hořčička. Tím zvýšil náskok Kaučuku na 6-3. Následoval ho v 55. minutě Vasilev s číslem 93, kterému asistovali Penk a Ruchař. V závěru pak provázel družstvo Kaučuku veliký a zasloužený potlesk 800 nadšených diváků. Kometa Brno se v Kralupech dočkala drtivé porážky, protože Kaučuk Kralupy zvítězil poměrem 7-3.